Dobrý večer, vítám vás u dalšího předvolebního speciálu. Předchozí díl můžete shlédnout v záložce a teď už pojďme na to dnešní téma, kterým je Ústecký kraj. Ústecký kraj byl správní celek v Československu, který existoval v letech 1948 až 1960. Jeho centrem bylo Ústí nad Labem. Kraj měl rozlohu 4144 km čtvereční a vznikl v severozápadních Čechách dne 24. prosince 1948 na základě zákona o krajském řízení, podle kterého bylo k 31. prosinci 1948 zrušeno zemské zřízení. Krajský národní výbor byl zřízen k 1. lednu 1949. Od 1. února 1949 se Ústecký kraj členil na 13 okresů. Kraj byl zrušen k 30. červnu 1960 podle zákona o územním členění státu, podle kterého vznikly nové kraje. Území Ústeckého kraje bylo tehdy zahrnuto převážně do Severočeského kraje. Území někdejšího Ústeckého kraje tvoří od roku 2000 většinu území samosprávního Ústeckého kraje. Ústecký kraj leží na severozápadě Čech. Na východě sousedí s Libereckým krajem, na jeho z východě se Středočeským krajem. Na jihu má kratičký úsek společné hranice s Plzeňským krajem, na jeho západě hraničí s Karlovarhradeckým krajem. Nejdelší úsek společné hranice má s německou spolkovou zemí Sasko na severozápadě. Žije zde přibližně 811 tisíc obyvatel, od 10. století zde stojí mnohé hrady, které byly opěrným body moci v přemyslovských Čechách. Litoměřická kapitula byla založena již roku 1057, v její základní listině lze nalézt vůbec nejstarší zápisy psané česky. Důležité šlechtické rody byly Berkové z Dube, Verbenskové, Hrabišinovce a Zajicové z Habsburka. Od počátku 13. století vznikla síť královských měst Žatec, Kadaň, Louny, Most, Ústí nad Labem a Litoměřice. Poslední jmenované se postupně staly nejdůležitějším městem v severních Čechách. Právě v Litoměřicích založil papež Alexandr VII. 3. července 1656 biskupství. Kolem poloviny 18. století byl rozvoj značně omezen opakovanými válkami s Pruskem a rakouské dědictví. Po zrušení nevolnictví a roboty došlo k velkému rozmachu průmyslu. Ústecký kraj byl zřízen spolu s dalšími samosprávními kraji na základě článku 99 a následujících ústavy České republiky, ústavního zákona číslo 400. Ústecký kraj byl zřízen spolu s dalšími samosprávními kraji na základě článku 99 a následujících ústavy České republiky, ústavního zákona číslo 347 z roku... Ústecký kraj byl zřízen spolu s dalšími samosprávními kraji na základě článku 99 a následujících ústavy České republiky, ústavního zákona číslo 347 z roku 1997 sbírky a vytvoření vyšších územních samosprávních celků, které stanoví názvy krajů a jejich vymezení, výčtem okresu a pro vyšší územní samosprávné celky stanoví označení kraje. Kraje definitivně vznikly k 1. lednu 2000, samosprávné kompetence získaly na základě zákona číslo 129 z roku 2000 sbírky o krajích dne 12. listopadu 2000, kdy proběhly první volby do jejich nově zřízených zastupitelstev. Tento krajské členění je obdobné krajům z let 48 až 1960, zřízených zákonem číslo 280 z roku 1948 sbírky. Převedení části historického území obci Valeč, nyní ležícího ve slovenském ujezdu Hradiště, z Karlovarhradeckého do Ústeckého kraje se týkalo v dubnu z roku 2012 se zásadním nesouhlasem obce Valeč. Hejtman Josef Novotný pak požádal ministra obrany o přehodnocení záměru a své argumenty předložil i generálnímu štábu armády České republiky. V srpnu 2012 byl opět zveřejněn záměr převést v souladu s výsledky ankety uspořádané mezi místními obyvateli z Karlovarhradeckého kraje na Ústecký území o hektaru se 3 osadami a 20 obyvateli, které má spádové poblíž pod Buřanům. Karlovarský kraj po počátečním souhlasu nakonec vyjádřil souhlas. Pobořanský tajemník a znalec historik Martin Grudzer uvedl, že v roce 1953 byla Karlovarskému kraji přidělena část katastru
podbořanského Rohosce a tehdy se mu vrací 500 hektolitrů, které mu předtím patřily, a navíc Bukovina má rodinné ekonomické vazby na Pobořansko. Hranice s Německem tvoří z větší části hřeben Krušných hor, které pokračují do Karlovarského kraje. Nejvyšší bod kraje se nachází ve 1225 mm na jeho východní svahu hory Klinovec, jejímž vrchol o nadmořské výšce 1244 metrů se již nachází na území Karlovardeckého kraje. Na severní hranici přechází pásmo hor v Labském Pískovci s unikátním skalními městy, jsou těskami a vězněmi až 400. Ve vnitrozemí vzniká sopečné české středohoří s největším vrcholem Milešovkou. Místo, kde je Labe u Hřenska, opouští české území naopak nejnižší bodem republiky. Většinu území kraje odvodňuje Labe, jehož nejvýznamnější přítoky v kraji jsou Ohře, Ploučenice a Bylina. Nejdůležitější chráněné území je Národní park České Švýcarsko, zahrnující část Labských Pískovců. V kraji jsou i další chráněné krajinné oblasti, přírodní parky a maloplošná chráněná území. Obec Židenice u Litoměřic je uvedena jako nejteplejší místo v Čechách. Průměrná roční teplota vzduchu zde dosahuje 9,42 stupňů. Hospodářství kraje je specifikované pro různé oblasti kraje, což je dáno tím, že se v kraji nachází několik velmi odlišných krajinných typů. Od oblasti nížinných, kde se daří zemědělství, přes oblasti průmyslové pro oblast hornaté. Obecně se však Ústecký kraj mezi kraji České republiky vyznačuje významnou orientací hospodářství a na oblasti těžkého průmyslu. Na území podkrušnovshorského pánevní oblasti se nachází vydatné ložiska hnědého uhlí, jehož zdejší zásoby tvoří významný energetický zdroj České republiky. V této souvislosti došlo k této oblasti k velkému rozvoji v dobývání a chemického a energetického zpracování uhlí. V blízkosti uhelných povrchových dolů se nachází největší české uhelné elektrárny. Vzhledem k masivním devastaci regionu vláda Petra Pitharta na návrh tehdejšího ministra životního prostředí Ivana Dejmala dne 30. října 1991 přijala na závazné ustanovení číslo 444 o územní limitech českých hnědých uhlí v severních Čechách, které definuje linie, za níž nesmí postoupit těžby v jednotlivých dolech. Krajem vedou tři dálnice, a to D6 Praha Karlovy Vary, D7 Praha Chomutov a D8 Praha Ústí nad Labem. Dráždění je postavených 109 km dálnic a 11 km ve výstavbě. Dále to vede z velké části 4 průchodová komunikace první třídy 13 spojující Karlovy Vary, Chomutov, Most, Teplice, Ústí nad Labem, Děčín, Liberec. Labe je důležitou tepnou lodní dopravy, která spojuje vnitrozemské Česko se Severním mořem. Podle něj veden důležitý železniční tah z Prahy do Drážďan a železniční síť kraje vykazuje vysokou konektivitu a akcesibilitu vysoko koncentrovaného osídlení v pánevní oblasti. Umožňuje koncentrovat osobní dopravu do méně dostupných spojů. V roce 2012 začaly jezdit moderní jednotky z Děčína do Kadaně a z Ústí nad Labem do Litvinova. Hlavní železniční tah, 4. železniční koridor, prochází Ústí nad Labem a pokračuje do Německa. Po druhé straně Labe vede železniční trať z Listy nad Labem a do Ústí nad Labem a představuje především důležitou tepnou pro nákladní vlaky. Autobusová doprava prošla v roce 2006 závažnou krizi, která souvisela s dominantním postavením jednoho dopravce. Sledujte druhý týden volebních speciálů ke krajským volbám roku 2024. Ve druhém týdnu si probereme tyto kraje: Pardubický, Karlovéhradecký, Liberecký, Ústecký a Karlovarský. Sledujte předvolební speciály v pondělí až pátek 18:30 na kanále YouTube Dámo zprávy.